Já vás vítám tady a jak jste poznali, tak jsme jeli XS8 na nádraží z Braslav. No, tak to je všechno. Dále ta výluka už byla asi před půl rokem jednou, ale jezdila po trochu jiný trase a taky jste si mohli všimnout, že to byl nekloubový autobus, což je poněkud zvláštní, protože normálně by měli jezdit asi kloubový. No, tak oni možná někde jezdí. Dalším zajímavým faktem u autobusu náhradní dopravy za vlak je to, že tam jezdí průvodčí. No a to je všechno, že jo? Takže teďka se pojedeme zpátky na Smíchovský nádraží. To je ten vlak. Takže po krátké cestě jsme dojeli autobusem na obratiště Smíchovský nádraží. Vlastně ten autobus, jestli je to trochu vidět, tak tam ten citybus, to je on. Takže za tím obratištěm prostě stojí. No a protože ty autobusy jsou takový... Tak já ti přeju všechno nejlepší. No tak ano, protože proč natáčím je, že mám prostě narozeniny. No, proto mám tady ten žlutý spam. A samozřejmě na Smíchovském nádraží se ještě podíváme na Solarisy. Tady máme prostě Solaris. Tak tady je další Solaris. Rezerv hnusnej. No tak už stejně nemám co říkat. Tak samozřejmě si gratuluju k narozeninám a s váma se loučím. Ahoj.